Ahoj lidi, ještě takhle před začátkem videa bych sem chtěl poděkovat všem lidem, kteří si koupili tričko. Pokud ještě nad tím přemýšlíte, tak rychle nabíjejte na e-shop, dokud tam je vaše velikost, protože až zmizí, tak už to nikdy nenáskladníme. A ještě děkuju všem lidem, kteří mě podporují v item shopu. Neskutečná podpora, moc si toho vážím, mám vás rád. Užívejte zbytek videa. Keď budeme level 100, tak dostanu 1200 V-Bucksů. Yes, pokud budete do další sezóny level 100, což jakože zbývá vám jenom tak 5 dní mimochodem, jo, kdybyste to nestíhali, tak dostanete 1200 V-Bucksů. Když máte přes level 100, 100 a víc, tak dostanete 1200 V-Bucksů a to se vyplatí. Za 1200 V-Bucksů si můžete koupit třeba tady... Zrovna není skin za 1200 V-Bucksů, ale jestli budete mít 300 navíc, tak jako Candymana. Kdo by nechtěl Candymana? Sakra, zaláskovanýho Candymana. A nebo tady toho Pinkyho. Pinky a Candyman, podle mě, v topu skiny. Moc se mi líbí. Schválně mi napište, jak se líbí vám. A keď nemám Battle Pass, ale mám Tier 100? Kámo, tak to nevím. Ale asi to bude, že budeš muset mít Battle Pass. Že vlastně, když jsi skoupil Battle Pass v tajtý sezóně, pod mým kódem samozřejmě, tak dostaneš, když budeš level 100+, tak dostaneš do další sezóny 1200 V-Bucksů na další Battle Pass. Zadej si samozřejmě taky koupíš pod mým kódem, jo, dík. A kdyby se ti líbilo tady to tričko, tak můžeš hodit vykřičník merch, anebo jestli na to koukáte na YouTube, tak hned pod videem to bude jako první odkaz, díky za podporu, porci, jo. A já si myslím, že se můžeme pustit do hry, jdem na to. Kámo, to už je druhá bedna, ze který mi vypadla sniperka. A prostě tady klasicky nic není. Ne, ježišmarja. Nice. Ta se musela mega leknout a říkala si o to fakt, kde se tam vzal. Zdálo se mi to, nebo se ta hlava otočila a udělal se tady smajlík. Jak jsem ho snajpnul. Mně přišlo, že se ta hlava otočila a byl tam smajlík, to by bylo hodně hustý. Kdyby se za každým killem otočil. Jaj, 25 HP. Ona se zastavila tam. Ta týpka, to šlo vidět, jak ta týpka šla do inventáře z ničeho nic. My nemáme moc matra. Na té střeše, ona kdyby šla dál, tak ji trefím, ale ona najednou, jo, rozhodnu se, že tady si přendám tuhle zbraň sem a tam tu tam. Ne! Au, kurňa, doháje, dej mi pokoj. Hele, teď mi vyžere někdo, ne, dobrý. To se říká páčkař, páčkař. Hlava se otáčí, fakt? Já jsem se to teď nevšiml, lidi. Hlava se otáčí, tak to je paráda. To jsem moc zafokusoval na tu hru a tak to je dobrý. To je pěkný. No vidíte, další plus ten skin má. Jak můžete říkat, že je hnusnej. Mně se líbí. Je dobrý. Jediný, co se mi nelíbí, je to, že nemáme shieldy. Ale finally, přežili jsme landing. Skoro je ten skin. Borci, ten skin je normálně z item shopu a podle mě bude rare, jako, že bude jednou ke koupi za rok. Vždycky jednou na Valentín. Wow, tak jo, tak já se já zahodím asi takhle. I když MK je škoda zahazovat. Předtím jsem dal docela dobrý laser s tou MKou. Ty si zpětně vzpomenu, jak jsem mu dal hlavu hit v letu. Ty kráso, týpek neví, jak se jmenuje. To bylo dobrý, a vy si říkáte za monitorama. No to je fuck, kámo. To týpka si zabil před 5 minutama a ty to teď okomentuješ? Nice. A já opět, ty vole, dobrá hlava hit. Okamžitě jsem ji vymazal z povrchu zemského. Co je na tom pravdy, že Fortnite začal docela umírat, do streamerů to přestalo hrát. Jakých do streamerů? Vyjmenujeme 3.
kdo to u nás přestal hrát, nebo v zahraničí. Artix to nehraje, myslím. Aha, takže když to přestal hrát Artix, tak to znamená, že to do streamerů přestalo hrát. Pravda je taková, že ve Fortniteu už není takovej content. A tahle sezóna trvala 3 měsíce bez jakýkoliv změny. Jediná změna, co tam byla, tak jako, že tam přidali harpunu. To je všechno. Jinak prostě záměrně, určitě to udělali záměrně, protože normálně by to neudělali, záměrně na tu hru poslední 3 měsíce kašlou, nebo takhle, nestarají se o ní. V tuhle chvíli, ty 3 měsíce, to můžete, já jsem to mohl hrát tak, že prostě jsem musel zlepšovat svůj skill a rozehrávat se, protože teď tam bohužel nic nebylo. Ale uvidíš, že za 5 dní, až vyjde nová sezóna, tak to zase všichni začnou hrát, protože tam přidají opět hodně nových věcí a lidi to zase naláká a vyzkoušejí to. Jo, co tam teď přidali, tak vlastně Search and Destroy, ale tak jako to je zrovna ke konci sezóny, že to tak trošičku okořenili, ale a ještě lodě, jo, ale jinak ta hra je docela suchá, žádný launchpad za ty 3 měsíce tam nedali, jako teď po 3 měsících, až ke konci té sezóny, ale kamo, vážně jsem to netrefil. V té hře se nic nedělo. To se mi nelíbí, jestli má tady tu pumpu. No, my nemáme matro, to není dobrý. Jo, máme, dobrý, máme 300 pade, tak to ještě jde, s tím uhrajeme něco. Ale okej, okay, jako na build fight nemáme matro, ona má ještě k tomu mnohem lepší pumpu. Jdem pryč, jdem do zóny, zabijem ji tam. A kámo! To si děláš za ně srandu. On měl 100 na 100, týpeček. Ještě jsem mu dal za 48, že měl 2 HPčka, to já bych se podělal, kdyby mě zabil. Jo, takže takhle, jo, takže takhle. Máš to mít? Asi to dáme, stejně ho nepoužijeme už. No to jo, ne, mohli jsme ho použít sem na ten build fight. Tak počkejte, já budu tady, takhle v bezpečné vzdálenosti. Ty vole, odkáď! Já potřebuji minička. Rychlovka. Každopádně ti díky za 5 měsíců. Teď se a jo, ta hlava se otáčí. GG, ta hlava se otáčí, jo, to je hezký. Ten skin je dobrý.